Praze je nejdražší asi a nejlepší výběr tady v těch bytech, takže si myslím, že to bude nejlepší volba, takže dáme Prahu. Dáme, já jsem chtěl původně dát prodej, ale zjistil jsem, že spoustu těch bytů nemá napsanou svoji hodnotu, nebo cenu, prostě nemá napsanou cenu, protože jsou to asi velké částky a když máte zájem o to, tak takovýhle lidi asi nekupují byty přes realitky, takovýhle moc. Takže tam prostě není cena uvedená, je tam, že máte kontaktovat toho prodejce. Takže dáme pronájem, protože pronájem je takovej lepší, levnější způsob. Ale myslím, že i tam budou hezký věci. A dáme tady 3+1, 3+1, 4+1, 5+1, 6. A typický. Stále dáme velmi dobrý developerský projekt výstavby, to ne, to nebudeme dávat. Dáme novostavba a po rekonstrukci. Dáme Prahu, je asi jedno kde. Nebudeme dávat tady nic navíc, co potřebujeme. Tady je balkon, terasa, takovýhle to nebudeme vyplňovat. To asi stačí, to je všechno. To dáme vyhledat. Tak a tady dáme podle ceny nejdražší. Tak jo. Tak se koukneme na nejdražší byty, které mají cenu u sebe za pronájem. A vidíte, že tady je napsáno cena info o ceně u realitní kanceláře. Tak podíváme se na první byt, který má cenu, aby jsme se mohli bavit o nějaký čas. Jedeme ještě dolů. Jsou pěkný byty. Tady furt ještě, jo, tady první. První byt, který má u sebe cenu, je pronájem 4+KK 188 m čtverečních na Praze 5 nejspíš na Ostrůlkách. Cena pronájmu je 350 tisíc měsíčně. Dáme se na fotky nějaký, jak to vypadá. To je takový jako zařízený do stara. Na kuchyni nic moc, teda na to, že to je za 350 tisíc. To se mi stá nějak moc. Dva balkony, dvě krážové stání. 19. patře. Což je? V 19. patře. To jsem netušil, že tam jsou takovýhle baráky. Kuchyňská linka na míru, včetně vestavených spotřebičů. Keramická deska. WC, bidet, jedno WC. S umyvadlem zvlášť, okna plastová. Blbosti. No, 350 tisíc měsíčně. To bych asi, kdybych měl, tak bych se takovýhle byt asi nedal. Je tady aspoň třeba výhled hezký nějaký. Že 19. patro hezký, ale to nevypadá úplně hezký. Myslím, že tady budou hezčí byty teda. Do tohle bych asi nešel. Zkusíme se podívat na další. Pronájem bytu. 6 pokojů. 295 metrů čtverečních, Pařížská ulice, 180 tisíc. OK, tak tam to byla asi kravina. Tohle to je Pařížská ulice, což je nejdražší ulice. Myslím, že je jedna z nejdražších ulic ve střední Evropě vůbec. A 295 metrů čtverečních byt, to je masakr. 7+1. A jak to vypadá? To je nezařízený. A jo, to moc nemají, no. Koupelna takováhle. Asi pro nějaký takový ty lidi, co sem přijedou a pracovat na pár let třeba v nějaký velký společnosti, nějaký manažeři, si myslím. Tady máme celý ten budoris. Tak to je taky, ale nemají tady moc fotek teda. Barák je to hezký, ale a nemají tady moc fotek. Pařížská ulice, víte, to je Pařížská ulice asi ne. Dáme si tady ale Pařížská je tato, dáme si Street View, byste viděli.
tam je nejvíc obchodů, takových těch nejdražších značek. A jsou to drahé nájmy, což jsme se přesvědčili sami. Takže za 180 tisíc měsíčně máme tady byt, to už dává trošku větší smysl než to předtím. Ale mimořádně nehospodárné, což je zvláštní. Znamená, ta budova asi nebude mít moc žádný zateplení a dobrý okna a takový. Nebo nevím, zajímavý. Zkusíme si další byt. Tady je další. Pařížská, 6 pokojů, 295 metrů čtvereční. 180 tisíc, to je stejná cena. A je to stejný, to je ten samý byt. To je ten stejný, jo, tohleto je ale hezký. A tohleto, to je krp asi nějaký, ne? To je taky dobrý. Kuchyň, je to trošku jiný byt, ale je hodně podobný. To bude asi stejný barák, si myslím. A teda na to, že to je byt za 180 tisíc, to nemá moc hezký fotky propagační teda. Což je škoda. Veškerá občanská vybavenost v místě nedaleko základních, středních, vysokých škol nebo obchodního centru Kotva. Nákupní centrum Paládie, divadlo Hypernie, divadlo Broadway. Poptávající klient je zrozuměn z úhradu provize výši jednoho měsíčního nájmu plus DPH. Tak to je masakr. Tady si ten byt pronajmete, tak dáte 180 tisíc. A tomu realitákovi, tak to je hustý. A kontaktovat máme paní Adelu Bukovskou, tak asi nebudeme jí volat, ne? To je hustý. To je pěkná provize, to je trošku už moc, si myslím. Tady další, ale to už, to je ten samý barák, mě přijde, ale tady to už je hezčí teda. Zase 180 tisíc za měsíc, 295 metrů. Myslím, že by se možná dalo usmluvat na trošku míň. Jo, no, to je dobrá adresa, to už vypadá hezky. Koupelna, kuchyň, to už má trošku lepší vybavení, designový. Mně se, já když vybírám byt takhle, tak vždycky koukám hodně na kuchyň a koupelnu, aby to mělo hezko. Ale tohle to je teda hustý, to je masakr. I když já jsem spíš na sprchy, teda mi se líbí spíš, když je dobrá, hezká, velká sprcha. A doufám, že dneska na nějakou hezkou sprchu se podíváme, protože a to asi bude mít opoje tenhle byt, ne? Nebo ne? Jo, má, no, má dobrou sprchu. Žatna taky není špatná. Ne? Velikost žatny asi jako mýho pokoje, mýho bytu. To je dobrý, no. OK, to je nepěkný. A to je furt jeden barák. Ale ty tady, koukám. Oh, tady ještě jeden, to je to samý. To je úplně stejný byt. Ale pak tady máme tohle 220 metrů čtverečních, 4 plus 1. V Kolkově, ulice v Kolkově, to nevím kde je. Podíváme se na mapu, kde je v Kolkově. To je tady. OK, tak to je. To je vedle pařížský. Jasně, tady je dlouhá. Chápu, vím, kde jsme. A tam vypadá teda ale. Ten vypadá dobře. Za prvý, krb v bytě, to je boží. Krb v bytě je božská věc. Pak tady máme. Kuchyň taky pěkná, líbí se mi. Koukám, že to má dokola takový ty nasvícený. To jsou nějaké letky, že to svítí do stropu a dělá to takový hezký dojem z toho, že to je takový podsvícený celý. Nebo, jo, je to tak podle mě, jo, to je hezký, no, to je moc hezký byt. Ty kráso, to je masakr. Tak tohle je hustý teda. Můžu dát nějak pryč tady to. Abyste to viděli líp takhle.
sprcha celá prosklená, to je nejlepší úplně. Obrovská sprcha. A tady ta výřivka. A všude má ty podsvícené ledky. Nebo teda jakoby ty ledky. To má v každém zájmu, koukejte, to má. Když lezete do výřivky, kde to je, ten první schod je podsvícený. Ta horní deska je taky podsvícená, vzadu je taky podsvícený. Každá polička na stropě, všechno má podsvícení. To je hustý. Obývák takovej teda hodně, hodně velký. Ale vypadá to monstrózně. A lustr pěkný taky. Tak to je hustý byt, do tohle toho bych šel. Takovýhle byt bych si uměl představit, 4 plus 1. To je hustý. To je druhá koupelna. Tak to je taky dobré. Zase podsvícený poličky. To je dobrý. To se mi jakože docela líbí. Ročnice taková zvláštní, hodně, hodně prázdná. Ale to si jde vybavit. Jste jak asi každý, kdo si takovýhle byt pořídí, tak si ho pak vybaví sám nějak. Co? Cože? Tak to je dobrý. To je pěkný byt. Když má specifikace, máte něco. Datum na stěhování i hned, kdybyste chtěli. Luxusně zřízený byt ve Stereckém centru Prahy. Klimatizace, nejvyšší stan, bezpečnost, alarm, kamerový systém. Tak to jo. Je to bez poplatku ještě k tomu, jasně. No, tátan se mi zatím líbil nejvíc tohle ten byt. Jdeme na další. 5 plus KK. 343 metrů čtverečních na Vinohradech. Na náměstí Míru. No, tak to je taky dobrý. Mně se strašně líbí, když jsou ty prostory společný, když máte takovýhle jako obejvák. Dá se říct prostě nějakou společenskou místnost. A zároveň kuchyň v jedné velké místnosti. Jídelníkou dokonce tam je taky za kauče. Terasa, to je parádní terasa. To se mi hrozně líbí, když máte takovouhle. Sice u nás to moc nevyužijete, ale to se mi fakt líbí, to je pěkný. Jo, a ta terasa je složnice, to je hezký. No, ta koupelna je taky moc pěkná, to se mi líbí. Ale to nebylo ukázané, jestli tam je sprcha nebo vana, to bude asi oboje. Co to je, co kuchyň tohle? To je nějaká jiná kuchyň ještě? Ne, to je to sama. Ale 344 metrů čtvereční, to je strašně moc. Teď jsme viděli tam jednu místnost společnou. A ložnici. Jo, nějaká pracovna. Tak to je nejvesmír. A to má ještě patro nahoře. To má ještě patro. A bude to mít asi na střeše, to bude mít nějakou terásku, tak tohle asi střecha bych typoval. To je dobrý. My tady máme zase na Vinohradech 343 metrů čtverečních 5KK. To je to samý, ne? To je hodně podobný. To je úplně to stejný, že jo? To je zvláštní, jo, ten krb je boží. Jako je to trošku jinak nadizajnovaný, ale má to úplně stejnou. Úplně stejný půdorys, tady to nahoře. Nějaký barák vedle hned, anebo asi jo, to budou nějaký baráky vedle sebe a bude to mít stejného majitele, bude to mít udělaný úplně stejně. To je hezký, no. Nějaká pracovnička. Zábavná místnost. Jo, tohle to je super. Takováhle sprcha. To bych mohl mít. Ložnice pěkná, tady by se streamovalo, to by bylo super.
nic moc teda. A to je asi starý, to je stará fotka, nebo starý jakoby vizuál. To bude asi opravený. Ale to je hustý, že z takového baráku udělají takovýhle byt. A asi nejspíš dva byty takovýhle. Tak tam bych taky docela bral. Myslím. A tohle to je fakt jak někde v Bílém domě, v Americe. Cože? Tohle to je to. To už je na mě jako, tady na stylu se mi vlastně líbí. Mně se spíš líbí to. Mně se spíš líbí ten byt s těma podsvícenýma stropama. Tohle už je na mě moc taky historický. Když jako líbí se mi to, ale víc se mi líbí ten moderní minimalismus. A tohle už jsou jako věci v tom pokoji, který bych si prostě já nevybral. Nebo neumím si představit, že bych si takhle já vybavil pokoj. Ale proč ne? Někomu se to asi líbí. Furt u mě, to je ten stroj. Furt u mě vede ten byt. Bidet. Ten byt s těma podsvícenýma stropy. V létě vedro docela, když tam paří sluníčko do toho stropu.
tisíce dost. Dáme se na další a tohle ten se mi docela líbí na první pohled. To je taky hustý. Bílá podlaha, bílé stěny. 310 metrů čtvereční, 5K. Úplně takhle v bílém, jo. To je zajímavý. Cože? To je vana. To je právě hrozně malinkatý. Tohle taky, to je, tady má kamna, to má, to je super úplně. Když kdyby je lepší. Nebo jako otevřený oheň. Nebo takhle. Ne otevřený oheň, ale když na oheň je vidět, tak je to lepší. Kuchyň asi nějaká. Ložnice. Monstrózní zrcadlo. Další vana, takhle taková jako schovaná ve zdi. Zajímavý. Klavír. Zajímavý byt. Do toho bych asi nešel. Tady mají krb. Zřízený byt, hezkou terasu to má. To je docela hezký, no. To by se mi docela líbilo, takovýhle byt. 440 metrů čtverečních, to je opravdu nesmysl. Vidíte tady nahoře, tady je nějaká židle. To má prosklenou podlahu nahoře, to patro. To je taky hustý. 140 měsíče. Zase jako na druhou stranu. No je to dost, no. Hodně futuristický. Batman, tam byl Batman, viděli jste ho tady. To je dobrý, no. To je výhled z ložnice. Není vůbec špatný. Je docela hezký byt. A co koupelna? Je tam koupelna. Vidět, terasa obrovská. Dokonce i nějaký, jo, na terase mají svoji kuchyň, to je taky dobrý. Šatna, koupelna. No, na takovéhle by to není moc hezká koupelna. Jako je dobrá, ale předtím byla hezčí. Nebo byly hezčí. Prádelna, taková klasická, americká. Furt u mě asi vede tenhle byt. Tohle z mě furt ještě vede asi. Ještě dáme nějaký. Tohle vypadá taky hezky. To je ten samý. Co předtím? Jo, to je ten samý. To je ten samý. Máme tady ještě. Zkusíme ještě na první pohled, jestli nějaký uvidíme. Něco zajímavého. Tady koukám, že je docela hezký byt. Za 130 tisíc měsíčně. Z 5K. To mě zaujalo, ta knihovna mě zaujala, to je hezká. To je taky byt, to je hezký byt, no. Tohle se mi líbí. To je hezký. Takovýhle, to... Jakože na první pohled mě zaujímalo nějaký věci, tady mě třeba zaujalo. Že ta podlaha vypadá hrozně studeně. Jsou dlaždičky, vypadá to hrozně studený, ale mají tady krb takhle v obýváku, to je nádherný. To musí být paráda, my jsme taky měli dřív krb v obýváku, ale moc jsme ho nepoužívali. Ale dneska bych ho používal. Tohle je divně řešený zrovna. Tady mají televizi jako na boku úplně. Trošku nedává smysl ta televize tady, ale... Ale proč ne? Jo, tak hezky. Ale není to úplně ten top. Tak podíváme se na poslední stránku. A zkusím akorát otevřít ten, co se mi bude líbit nejvíc. Takhle podle fotek. Cože? Počkej, tohle se mi nelíbí moc jako podle fotek. Ale je to hodně zajímavý.
starý, ale ten masivní, takový ten tmavě hnědý masivní nábytek. To je krásný jídelní stůl. To je třeba hezký byt, no. Tohle se mi docela líbí. Krása. To je krásný byt. 180 metrů čtverečních a nějak obrovský to není. 120 tisíc měsíčně. To je hustý. Kuchyň to má takovou mramorovou. Ale hezkou docela. A ta koupelna. Ta koupelna je dobrá. Tohle to, to je co? To je sprcha, to má místnost svoji vlastní. To je dobrá koupelna, to se mi teda líbí. Dost. Já jsem na koupelně asi. Tak to se mi líbilo hodně. To byl hezký byt. No ty byty jsou nádherný, koukám. Koukám, že jsou fakt hezký ty byty. No těžko bych si vybíral asi, ale na závěr vám teda ještě ukážu. Schválně, jestli byste, kdybyste z těch se mohli vybrat. Jestli byste se vybrali stejně jako já. A já bych se vybral. Já bych si vybral tady ten byt, bych si vybral já, i když to nemá co společnou koupel a kuchyň s obýváčkem, ale má to hezkou koupelnu, tady ta společenská místnost je taky hezká, no ale není to úplně jako útulný, no útulný to jako je, ale mně se líbí, když potom a je pohromadě, že máte jako opravdu hodně velký prostor, kde tráví všichni co nejvíc času. Takhle to takový, že to je hodně rozdělený. Že máte společenskou místnost, obývák s kuchyní takhle rozdělenou, abych mě z té zeď nelíbí moc. Ale proč ne? Asi by si dali jiný stůl, ideální, ale tenhle byt bych si asi vybral. Asi by do něj žil. I když možná bych se dokázal schlínout i v jiném bytě. Jako jsou tady fakt hezký byty, no. No tak jo, přátelé, tak jestli vás třeba nějaký zaujal a zkusíte si ho pronajmout, tak vám držím palce. Já na to nemám, takže na nějaký malý byty se můžeme podívat příště. Na nějaký reálný byty. Ale spíš možná jde na streamu, třeba pátečním. Protože je třeba možný, že budu hledat nějaký byt já. Tak proč to neskusit spolu najít něco. Počkej, ještě tady vidím tohle.